Tak čau lidi, no, nebo jak říkám já, servus lidi, tady Manfred a no. Moje popularita docela stoupá a chtěl bych pro vás točit víc a víc videí a tak. No, jak vidím, tak moje popularitka trošku stoupla a tak chtěl bych natočit nějaký určitě videa. No, určitě natočím. Třeba za 10 odběrů natočím speciálek třeba. Já nevím, třeba jak dám, nevím, 20 kliků nebo já nevím, prostě to takhle budu dělat, no. Tak mohlo by být, no. No. Pardon, že jsem tak vysmátej, on je večer, tak jako jsem tak trošku opilej. Když je prostě večer, tak jsem vyžral jak sviň. Tak se prostě všemu směju a to nejde. No. Počkejte, to jsou faily. No. Tak když tak moc děkuju za lajky a komenty a vše, vážím si toho. Dík za odběry moc a tak. Tak, díky. Jsem tu zpátky pro vás. No, tak já si zatím jdu. Protože já nevím už, jestli jako mám jít spát, nebo jenom, že budu točit speciály. V tomhle videu jsem chtěl zvýraznit, jako že budu točit speciály třeba za odběry a lajky a tak, shlédnutí a třeba, že za 10 odběrů opravdu udělám těch 20 kliků najednou. No, to by vám asi za to nestálo, tak asi tak 30, jo? 40 kliků udělám, to slibuju, když dostanu 10 odběrů. No. Ani víc, ani míň. Pak jako až dostanu těch 10 odběrů, tak jako tak udělám zas něco jiného, zas něco většího, no a tak dále, Tak zatím čus. Pa a dobrou noc, muckvé.